Řezník z Horní Břízy sudí Michal Paták si už nezapíská, a to ani na okrese. Definitivně mu zlomil hvas zápas třetí ligy mezi Admirou Praha a Béčkem Českých Budějovic. Už tak problémový sudí v uvedeném duelu skandálně nařídil penaltu, jakou svět neviděl, a to v 10. minutě nastavení prvního poločasu. Komise rozhodčích s okamžitou platností vyřazuje rozhodčího Michala Patáka z listiny rozhodčích řídící komise v Čechách. Já když jsem to video viděl, tak moje první myšlenka byla okamžitě vyhodit. Paták byl od roku 2016 uveden na listině rozhodčích pouze pro amatérské soutěže. Za sebou toho má dost. V roce 1999 se nedohrál druholigový mač mezi Prostějovem a Lázněmi Bohdaneč. Hosté po jeho šokujících verdiktech na protest odešli ze hřiště. Mezi legendární přehmaty se řadí taky moment ze sezony 2015-16. Poté, co nevyloučil Sparťana Lukáše Váchu za volejbalovou smeč na brankové čáře proti Olomouci, že Paták do dnešní doby stále pískal, šéfovi komise rozhodčích pro Čechy Rudolfovi Špotákovi divné nepřišlo a sám rezignovat nehodlá. Moje rezignace si myslím, že nepřipadá v úvahu, protože bychom zahodili všechny ty dobré věci, které jsme desítkám rozhodčí v Řekoče dokázali s nimi projít a které tady pro profesionální soutěže vychováváme. Od té poslední, řekněme, změny, kdy rozhodčím začal šéfovat Radek Příhoda po valné hromadě, tak za dobu působení vlastně komise pana Petříka a kdy řídil rozhodčí v Čechách prostřednictvím pracovní komise pan Příhoda, tak pan Paták odřídil 21 utkání dospělých a několik desítek utkání mládeže. Takže jenom bych chtěl říct si tu informaci, že v žádném případě to není o tom, že by nějakým způsobem pan rozhodčí Paták byl zařazen na listinu, byl tam nepřetržitě od roku 2016.